Takže já vás vítám u mýho nového příběhu. Dneska to bude vlastně příběh o tom, co jsme vyráběli ve třídě, jo. Na začátek bych chtěl říct, že jsme byli v chemické třídě, což je zajímavý, třídě prostě na chemii. Jako, nevím, co na té třídě bylo chemického, jediný co, tam byl ani ten smrad chemický, ale jinak vůbec nic. Ještě okrajově, abyste věděli, tak vlastně tenhle ten příběh se odehrává kolem té 7. a 8. třídy. Takže to bylo jenom vedlejší a teďka už teda k tématu. Ve třídě jsme měli prostě dva týpky, který dělali furt nějaký blbosti a tak. Jenom dnes se rozhodli, že by vytvořili nějaký blbajz, víte co. No, rozhodli se, že do mídla přidají různé věci, přidali tam kvasinky, pomeranč, mandarinky, nevím co všechno. A ono to mejdlo potom vybralo úplně hrozně, úplně nejvíc to smrdilo, když to někdo odklopil to mejdlo a hruza. No a oni se rozhodli, že jednomu spolužákovi do toho hodí botu, ty krásu, on zrovna byl ve třídě a jeden kámoš prostě nosil ty jeho boty, protože on byl ve třídě, tak je nosil na nohou přes den, protože si zapomněl přezůvky, pohoda. No a pak i konci dne, tak prostě vzal ty boty a hodil mu to do toho mejdla, mu to tam úplně vymáchal. Takže to úplně nejvíc smrdilo, úplně hnus, ty vro, dezinfekci na to. Tak kdyby si tam dal normální nohy, tak mu splesní a nevím co všechno. No a on právě, že ten kámoš potom další den přišel do té třídy, úplně vyrejdžený, protože to právě že zjistil, úplně toho kámoše zbombil a ten už potom si tohle nedovolil a neudělal to a jo. Takže jo, to je zajímavý a jo, to je asi všechno, jo. Já vím, bylo to o mejdlu a o tom se teda blbě docela mluví, ale jo, chtěl jsem říct, že jsme se takhle vyrábili v chemické třídě, chemické výrobky. A jo, to by bylo asi všechno, doufám, že vás to aspoň nějak zaujalo, tenhle příběh, pokud ano, budu jedině rád a zatím ahoj.